vždycky myslel, že se boxuje pěstma. No ano. Ježiš. V boxu se musíš naučit krejit. Musíš se naučit používat hlavu, jasný? Joe, není ten boj trochu nefér, co? Ne, když se naučíš soustředit, musíš dávat pozor, dívej se. Au! Kurva, Joe. Musíš se naučit myslet jako soupeř. Musíš se naučit předvídat jeho rány. A když se soupeř otevře, bum! Tehdy udeříš, rozumíš? Dobře, tak dej, soustředit se. Správně, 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 dobře. Dobrý. V boji je důležitá výdrž. Každý může posilovat svaly. Ale i ten nejsilnější chlap se jednou unaví. Proto musíme zapracovat na tvojí kondičce. Jo. To je ono. Dobře. Pokračuj. Dobře. Dělej. Správně. Přesně. Box má s fyzickou silou jen málo společného. Teda je důležitá, ale viděl jsem muží váhu odrovnat dvoumetrákovýho chlapa jedinou ranou. Do 12. kola tě nedostanou nabouchaný bicepsy, ale nohy. Ale co je nejdůležitější, každý zápas se rozhoduje tady, v tým srdci. Vůlí vyhrát. Když máš pocit, že máš gumový nohy, krvácíš, si opuchlej a k smrti unavenej, myslíš, že to nedokážeš. Jenom tvoje srdce tě posune dál. Jenom tvoje srdce tě posune dál. Právě. Jenom tvoje srdce tě posune dál. To si piš. Já vím. To už si říkal. Chci, abys běžel ulicí, chci, abys na konci sbíral kameny a házel je doprava doleva. A pokračuj, nezastavuj se. Viděl jsem chlapy, kteří se ve 4. nebo 5. kole sesunuli k zemi, protože se unavili. Ten, kdo to dotáhne do posledního kola, je vítěz. Pamatuj si to. Zápasník je dobrý jenom tak, jako jeho strava. Jídlo je velmi důležité.